V tomhle videu se necháme okrást od podvodníka o 10 000 korun. Tohle ten podvodník jmenuje se admin serveru a hodně lidí z vás mi psalo, že právě tady tenhle člověk okradl několik lidí o peníze. My teda zjistíme, jakým způsobem okrádá a pak se hodně necháme okrást o 10 000 a snad se nám to podaří získat zpátky. Takže jsem mu napsal dobrý den, protože to musí být trošku slušně. Tak já mu napsal dobrý den, když jsem vám napsal, porušil jste pokyny pro komunitu, podle pravidel bych vás měl zabanovat. Přijdete o vše a nikdy už nesmíte hrát Roblox. Takhle ona se nechytává lidi tím, že dělá, že admin a že vás musí zabanovat. Ještě já teďka úplně nevím, jak po mě chce ty peníze. Že vždycky ty lidi okrádá o peníze. Tak mu zkusím napsat, o můj bože, prosím ne, co jsem porušil, už to nikdy neudělám. Nesmí se nadávat prostě v chatu, to jste porušil. Ok, takže to asi funguje, protože si myslím, že většina lidí aspoň někdy v Robloxu nadala někomu, takže na to asi většina lidí skočí živou. O ne, vlastně já jsem řekl, běž do háje, ty debile. A potom on tady hraje na to, že vás za to chce zabanovat. Tak mu napíšu zase, prosím ne, co mám dělat? Možná, když mi pošlete něco, tak vás nezabanuji. Stačil by Golden Huge Hell Rock. Peníze chci. Ok, takže on chce fakt, on chce peníze. Takže teďka budeme mít, že jsme nějaký kid, který prostě o tom neví, že to je podvodník. A můžu, ach jo, kolik to bude stát? Já o svůj účet nechci přijít. Normálně by to stálo 25 tisíc, že si to ty tak stačí 15 tisíc. Děláš si srandu, tak kámo, počkej, tak to si radši založím nový účet. To taky nesmíte, dostanete na něj taky ban. Tak mu píšeme, ach jo, tak jo, ale jak tě mám věřit, že můžeš banovat? Tak pojď za mnou, něco ti ukážu. No tak to by mě fakt zajímalo, co mi ukáže, ukáž, kde vůbec je. Jo, tady, tak co kámo, kam běžíš, kam běžíš? Co mu tady píše, čau sry, dostaneš ban na jeden den. Smutný smajlíky, taky napsal smutný smajlíky. Napsal za co? Za avk. Který napsal něco naštvanýho, to nezvládneš udělat. Co? On se odpojil, nebo to kiklo, nebo mu fakt dal ban? On tady není. Děláš si srandu? To mi jako chceš říct, že to opravdu umí banovat. Potom to byl fakt nějaká jeho kámoš, že byli domluvení, že se prostě odpojí, aby mě napálili. A já jsem rychle něco do daycareu. Vždycky dáme mu rychle zase trade. Všemu jak? Už věříš, co? Jo. Takže pokud nechceš ban, 15 tisíc. O ne, mám jenom 10 tisíc. Ok, to stačí. Ok. O můj bože, díky bohu. Jak to budeš posílat? To já mi řve, sakra. Já mu tady chvilku neodepisuju, on se s tou může zblát. Blázni, takže mu napíšem PayPal. Na PayPal bude nejlepší nápad z toho důvodu, že budem muset doufat, že budem mít stejný heslo na PayPal jako na svůj Robloxový účet, protože to heslo zkusíme získat přes tu stránku na Huge zdarma, kde se musí přihlásit a tím mi dá své heslo. Pokud to heslo bude mít stejný na svůj Robloxový účet jako na PayPal, tak se dokážeme přihlásit na jeho účet. Takže doufám, že to vyjde, protože jak přijde 10 tisíc. Takže mu teďka řekneme, jak chceš Huge zdarma? Proč ne? Koukej na tuhle stránku. Odkaz? Vejte, že jsem si to otevřel a tady jsou fakt hugeové zdarma. Však jo? Jako admin bych to měl prověřit. Jdu se přihlásit. OK, tak doufám, že má stejný heslo na PayPalu jako na tomhle, na svém Roblox účtu. Prosím. Tak jo, teďka to cancelu, tak se šel si podívat, jestli mu přišli ti hugeové. Dobrý, už je tady zpátky. Skvěle, co mi na to napíše. Netrou mě a jdeme na ten PayPal. Tak mu napíšu ok, na jaký e-mail to mám poslat. Když si posíláte přes PayPal peníze, tak vám ten člověk vždycky musí říct svůj e-mail, na který to chce. To je ten přihlašovací e-mail. Takže už bude vidět e-mail a snad bude mít stejný heslo jako na Roblox účet i do svého PayPalu. A to je všechno, co potřebujeme. A potom, když mu pošlem těch 10 tisíc, tak si snad budeme moc poslat zpátky. Admin Roblox zavináč Google. Jasný, takže gmail.com. OK, OK, chápu. Tak mu píšu ok. No a teďka mu teda na ten e-mail půjdeme pošlat těch 10 tisíc, o můj bože. Dáme tady ten jeho e-mail. Admin Roblox zavináč gmail.com. Tak a teďka, kolik teda chce 10 tisíc, acho? Ne, 100 tisíc, 10 tisíc, o ne. Jak vidíte, tak zdroj financování mám na PayPalu dolary, takže si to bude platit tady z těchto dolarů a budu platit 483 dolarů, o můj bože. A jo, admin Roblox obdrží 10 tisíc korun. Jo, ono se to převede, tady vidíte směnný kurz, že se to převede z mých dolarů na koruny a on dostane koruny. Musím říct, že tady tohle fakt hrozně bolí a jestli to nedostanu zpátky, tak se asi zabiju. On ještě to teď neměl ani svůj PayPal účet, kámo, děláš se stranu, tak ona si tvoří vždycky nový PayPal účet na každý ten podvod, aby ho asi nedostihli. Ale tak to, kámo, 10 tisíc, ach jo, mě toho tady odpojilo z účtu. Ne! Ne, ještě než budeme pokračovat, tak se budeme podívat do giftů, protože jsem v giftech dostal dárek od Huge Shopu, kde si můžete koupit svého Huge, a dostal jsem tady Huge Goblina, Huge Peacocka, Huge Pterodactyla a Huge Jolly Pingvina. Huge za dobrou cenu, hugeshop.fan, já se takhle vyberu, děkuju extrémně moc za 4 Huge. A takhle ta stránka vypadá, tady si můžete sehrát svého vlastního Huge za mega dobrý ceny, mají tam fakt často slevy, třeba 50%, což je fakt dobrý. A určitě to poručuju, tady například se dá sehrát trilion gemů za fakt dobrou cenu. A co si budeme s trilionem gemů, jste fakt boháči. No a jo, já mi extrémně moc děkuju tady za tyhle Huge. No ale my teďka dá zkusíme, ať je to prosím přijde.
přihlásí. Tam je tam toho jeho heslo, který si tady skopíruju. Tak, máme tam jeho heslo a jo, se to bude fungovat. Ono to chce potvrzení čísla. Jak tohle vymyslíme, já nechci přijít o ty peníze. Vydáme tam další a necháme mu to poslat. A já mu napíšu, já se teďka zkusím zeptat tady v Dropboxu a nezapomněl si vyplnit SMS kód u těch Hugeů. Co? Jaký SMS kód? Přišel ti teď na číslo. Řekni mi to pos. Let's go! On mi řekl, hele, tohle z toho hlavně lidem nikdy neříkejte. Teďka dělám přesně věci, které on dělá špatně. Nesmíte nikdy říct ten SMS kód nikomu, protože se jim vám může stát přesně tady tohle. Tohle video právě dělám právě kvůli tomu, abych vám ukazoval, že ho podvody, abyste tam nenaletěli a moc dobře vím, že tím, jak to dělám, tak už jste se zlepšili a není tak lehký nikoho z vás už napálit. 439843, hele. 439843. Hej, to nefunguje! To není to správný. A jo, to bylo starý. Přišlo nový. 125421. Prosím, ať to funguje, kámo, já potřebuji ty peníze zpátky. 125421. Let's go! Toto znovu potvrzena, probíhá přesměrování. No way! No ale ještě než budeme pokračovat, tak jsem se chtěl podívat do quest shopu, protože tady mám pár věcí na odemčení. Mám 3150 pointů, což je fakt dobrý. Myslím si, že si koupím jeden pet slot navíc. Bum, 2500 quest pointů. Let's go! Už můžu mít 22 petů. OK, to už je fakt extrémně moc. Ohoho, podívej se, kolik mám sakra petů za sebou. No a další věc, co si můžu koupit, je pet storage plus 10, to si taky určitě koupím. Oh, to si můžu koupit víckrát. Už jsem to koupil jednou, nevím, kolikrát si to chci koupit reálně. No a se zatím kupat nebudu, ale radši si koupím tady tenhle booth style M10 trading booth, to se podle mě taky vyplatí. A mám to taky koupený, schválně se půjdu do trading plus, jak to vypadá. Ukaž, tu si udělat vlastní stánek. Pozor všichni. Oh můj bože, ten je fakt krásný. Ten je nádherný stánek. Ukaž, co mám ještě za stánky. S králíčkem, tady ten dřevěný, hnusný, ten základní a zlatý. Ukaž ten dřevěný. Takový žebrácký stánek, ježiši. Ten radši nebudu mít nastavený. No nic, pokračujem s videem. Už jsme na jeho účtu. Tady mám těch 10 000, ale musí ho to rychle poslat zpátky. Všiml si vůbec toho, že jsem mu ty peníze poslal. A teďka se půjdu podívat ještě, aby jsme jenom věděli, že si toho on všiml, aby jsme ho mohli vytrolit. Hele, poslal jsem ti těch 10 000. OK, díky, nejsem admin. Děláš se srandu? Ty kidi jsou fakt hloupí. Kámo, ne. On si myslí, že jsem nějaký kid, co prostě do toho fakt dokázal naletět. No, napíšem, ach jo, ještě nevím, co si koupím. Asi nový mobil, takže díky. Mám tady smutný smajlíky. Napíšeme mu, to jsem dostal od babičky k narozkám. To byly moje jediné úspory. Prosím, vrať. Ne, lol, nube. OK, on by mi to stejně asi nevrátí. Takže než to stihne utratit, tak si ty peníze rychle, ale hodně rychle pošlu zpátky. A jo, nenabourávejte se, prosím, do účtu jiných lidí. Já to dělám jenom za prý, aby se vám nestalo to, že vám někdo ukradne účet. A taky protože on mi ty peníze ukradl, já se jenom vracím. Jo, to je trošku rozdíl. Pošlu si teďka zpátky na svůj účet peníze. Nebudu ukazovat, jaký to je, protože to nechci. Tak hodíme těch 10 tisíc. 10 tisíc. Let's go. Pokračujem pro přátelé rodinu. Tak jdeme to poslat. Let's go. Poslal jsem si to zpátky. A jo, myslím, že mám zpátky své peníze. Myslím, že se už můžeme odhlásit z tady toho účtu. Tak ho dávám odhlásit a máme hotovo. Myslím, že teďka čas mu napsat. Haha, poslal jsem si ty money zpět. Nevěřím. Jak bys to udělal, jsou na mým PayPal. Přihlásil jsem se na něj. No, jdu se podívat schválně. OK, tak chvilku počkáme, uvidíme, co odepíše, ale až uvidíš, že ty peníze nemá, tak se podle mě fakt naštve. Jak jsi to udělal? Hele, ty jsi mi pomohl se přihlásit. Řekl jsi mi mail, kód a heslo mám z té stránky s Hugema darma. Co? Ty jsi skemr? Tak určitě, když ty jsi ten, kdo tady skemuje. Já si to jen poslal zpátky. Já už jsem si vybíral telefon a ty mě teď okradeš. Nube. Oklol. Dám ti ban, když nevrátíš těch 10 tisíc. Ha, já vím, že nemůžeš. Nejsi admin, XD. Jak jsem dal jen ty smutný smajlíky. No nic, ale myslím si, že jsme úplně perfektně vytrolili. A jo, tohle to bylo hodně riskantní, takže dávajte odběr na kanál pro víc takovýchhle insane videí. A jo, my se uvidíme zase v dalším videu. Zatím čau.